Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip, pozdravím vás u dalšího videa z Herzfan 4 z modu Millennium Dawn za Čínu. No a v minulé epizodě jsme se teda dostali jsme se vlastně do Japonska a jsme kousek před tím, aby jsme Japonsko víceméně zničili kompletně, protože tady máme v obklíčení pár divizí. No a tady obklíčíme další divize, potom zničíme tady tyhle ty a potom obsadíme už celý Japonsko. No a tady je dost důležité zmínit, že když padne Japonsko, tak padla kompletně ta aliance tady ta Hansa. Oni tady mají nějaký preemptive defense North America 30. Tyhle, to má moje English is very good. Mám skvělou angličtinu. A máme tady v tom je i Korea, což by mohlo znamenat konec. To je mohlo znamenat konec války víceméně v Ázii. A obsazení pár států, když se na to podíváme. Ještě jednou, tak tam je Jemen, Kuwait, Katar, Saudská Arábie, Islámský stát nějaký, Al-Shabab, Talibán tam je a další prostě takhle státy. Takže na to se musíme extrémně zaměřit, protože my jsme se tím zbavili i tady těch šašků. Ti by došaškovali a byl by od nich klid, což my nutně potřebujeme. Nutně to potřebujeme, aby došaškovali a bylo od nich klid. Takže na to se aktuálně zaměřím úplně vším svým intelektem. Tady tak, a náš cíl taktéž aktuálně bude udělat tady toto, z logiky věci. Tady tak, já to teda spustím. Ono se tady roztentuje, oni tady začnou obklíčovat, já udělám tohle. Aby se tady, nějak se zfunkčnilo celý. Tak, teď oni se stáhli tady k přístavu, já to tady propojím. Bum, vyřešil jsem jeden z problémů. Ten problém se nazýval, že máme málo divizí. Ten problém už totiž není vůbec. Protože já tady můžu dělat toto. A akorát natáhnout tady toto. A tady ti se vydají sem. Vyřešeno. Další věc je udělat tohle a pořešit tady ty šašky. A tady s těma to se vrhnout ku předu, co nejrychleji to půjde. Bo oni se tam můžou dostat ještě Američani, nebo jim můžou přijít na pomoc Korejci. O čemž teda silně pochybuju, ale může se to stát a my na to musíme být eventuálně připraveni, takže musíme je co nejrychleji zničit. Já furt si držím docela solidní zálohu, takže my furt na tom nejsme nějak extrémně moc špatně. Já doufám, že hlavně co nejrychleji padne tady toto, aby jsme se jich zbavili. Oni toho moc už nedrží, jo. Taky důležitý zmínit. Takže já tady ještě udělám tohle z toho. A to by mělo obsadit další důležitý území tady v okolí. Tady to vypadá, tady tyhle jednotky jsou nějaký OP, se mi zdá. Tady tyhle ničím už jak dlouho, s těma jednotkama, které by měly být lepší. A chyba pro ně. Docela zásadní chybu tady udělali, jak je vidno. Tak a my se tady vrhneme co nejrychleji dál. Jak říkám, měly by padnout Jižní Korea. Což jestli se opravdu stane, že padne Jižní Korea, tak to pro ně bude blbý. Tak to pro ně bude ale tak blbý, že to ještě neviděli. Takže pro nás jsou dva státy důležitý. Je to Jižní Korea pro nás a Japonsko. Tyto státy mají absolutně privilegovanou důležitost. No a k tomu můžeme třeba, Talibánci zaberu rovnou, tam kašlu na nějaký loutkování. Aha, tak to nemůžu prej. Tady tak, teď zabereme Talibán. Teda teď pořešíme ty ostatní státy. Japonsko, boom. Dobře. Tady bych mohl ještě pokrást tady ty ostrovy, ale já to dám všechno tomu Japonsku. To mě přijde teď jako docela chytrá možnost. Aha, tak nedám. To jsou vždycky věci, to se člověk vždycky něco dozví. Jo, tak. Aha. Já to pásnu jednou. A teď udělám teda, no vlastně já udělám. Mám to teda za to Japonsko a teď udělám prostě tady toto. Já to zase nemám, to je dílo tady tohle z toho. Pás, pás, pás. To pásnu vícekrát. No už bych to posral. To má být Japonska totiž. Tady tak. A teď.
Tady tak. Co oni tam ještě mají? Nic. Tak, to jsme pořešili i tady tento stát. No a jedeme dále. Jedeme dále. Já nevím, co všechno mi dovolí si ještě počourovat. Dobře, zčourneme si tohle sto. Tohle sto. Tohle sto. A ah, jsem zase chudej, já jsem zapomněl. Tady tak. A čourujeme dál tohle sto. Aha, tak ne. Tohle sto vůbec nevím ani, kde to je ten stát, jen tak mimochodem. Vůbec nevím, co to Surinam, vůbec nevím, kde to je. Oni měli ten stát mi ukradli, jsem si tak povšimnul. Ale vůbec nevím, co to je, vůbec nevím, kde to je Suri. Nebo to tady ten stát? South West State, jo, ne, vůbec netuším, neznám, neumím. Tak, kdo ne? A teď se uvidí. Teď se teprve uvidí. A co jsem to teda pokradl vlastně? To je ta otázka. Ve to vím, co je Suriname State, to fakt nevím totiž. No tak to jste mi toho teda řekli. Jako nově držíme asi o dost lépe tady toto, ale to je tak celý, co jsem tak schopný si jako vytentovat to, vyvodit. Nejen vůbec, kde je tam ten suri co si. To vypadá, kdyby to bylo tady někde, Guinea, Burkince. Kdyby to byl Senegal nebo něco takového. Nevím. Jednoduše se na to podíváme. Ukažte mé loutky. Který já, toto je. Ale kde to je, ty vole, to mi neřekl. To je tohle z toho, Ježíši Kriste. Tak to jsem vydělal, solidně. Tady chce jenom Kim, na Kima sereme. Já jsem teď ale rád, že jsme tady získali docela zásadně důležitý věci. Teď jsme se zbavili útoku Američanů. A rozšířili jsme obranný perimetr, takzvaný. Obranný perimetr. A udělali jsme ještě jednu věc. Teď tady ty hansty. Teď ti dostanou jasný a jednoduchý úkol. Počkej, nedostal jsem už ty nový divize. Ne, ty ještě jsem nedostal, bohužel. Ale furt máme ten úplně zbrusunový úkol a to je pokrýt tady tyhle ty důležitý území. Nová válka v Pacifiku. Jaja, nová válka v Pacifiku začíná. Tak, až teď se to zpamatovalo. Tak a my aktuálně jsme tady tím získali další výhodu a to je odstranění bojů tady s těmato letadlama. Já je přesunu teď totiž do Evropy. Já je můžu přesunout do Evropy. Poměrně jednoduše. Jen počkám, až se tady... Na koho to je? Vůbec nevím, na koho to je. Ale tady mám ještě nějaký ocasy. Tady ty zrušíme. Teda tady mám celou dobu 400 letadel a tady taky, no já se poseru. Tak jednoduše, tady tu část zrušíme, tady ty drony taky zrušíme. Ono se aspoň doplní to, co se má doplnit. Tady mám další, ty vole, já jsem debil. Dobré, aspoň, hele, taky hezké překvapení to je, hezké překvapení to je, my to pošleme tady třeba do Ruska. Ty vole, ti Rusové nevybudovali ani letiště, jako tam to hníje, nebo já nevím to Rusko, to je strašný stát, to jsou strašní lidi. Tam se nic neděje, tam se nic nestaví, to je strašná země. To jsou fakt Tataři. To se mi tam teda bude dobře bojovat, když tam ti šašci nic nepostavili. To je tady všecko za ně budu muset vyhrát. Tady to zrušíme úplně. Už není potřeba to tam odpalovat, takhle přímo. Jo, ti kam si míří, jo, tak je necháme mířit, tam kam ať se chcou. Tady ty můžu zrušit úplně, to se taky ničemu vadit nebude, tady taky zrušíme. No a mě teď zajímá jedna věc, těžilo se něco v Japonsku, v Číně a tady v těch
Tatarstánech. Mně chybí strašně moc všeho totiž. Je tady vůbec někde Japonsko. Je tady vůbec někde Japonsko, zase je. Co tam mají? Tam mají železo. Ale nevypadá, že by mi ho chtěli předat teda. A tady ti klamuni tam mají co taky železo, ale nechcou mi ho taky předat. No jenže já tady mám v plánu obsadit, zejména... Japonsko si jenom přetentuju na svoji stranu. A to úplně jednoduše, takže start military aid. 2000 každý měsíc, ne, takže tady dáme once, takhle. A Korej dáme 2000 každý měsíc. Nebo 1000 každý měsíc. Ne, myslím, to nastalo na každý měsíc, ale dobrý. Jo, my teď máme vyhlášenou válku vůči Bělorusku, ale to nechci aktuálně moc dělat, to by... Ježišmarja. To by udělalo frontu na místě, kde to fakt nepotřebuju. Ale radši se vydáme zachraňovat, jdem hasit. Radši se vydáme hasit. No a další věc. Ano, teď tady vyhráváme, to je pravda, ale na jak dlouho, že ano? Tady posuneme totiž obraný perimetr úplně. Tady to vůbec není, co jsou za klauny, tady ty znám, to jsou tady ti. Tady tak, vyšleme tady tyhle ty šašky. Tady já, naši Japonci už je tady loví, jo. Ty jejich klauny. Tady už probíhají souboje. Že ty jejich ponorky mají vždycky nějaký talent zdrhnout za včasu. A Japonci je chytají i letadlama. To je dobře. Dobře, máme člověka na měsíci, co jsem pochopil. Lunar Outpost. Dobře, dáme si lunární outpost. Lunární základnu. Jo, tak jsem nechtěl. A teď, ale už budujeme další divize nový. Rusové můžou zapomenout na dominanci v naší alianci. Já bych teď zničil všecky, ty Tatary rusky. Tak. Aktuálně. Přesuneme naše divize někam. Ta válka vypadá tak všelijak, jako. No, pošleme je tady. A tady tyhle si taky pošleme tady. Na Ukrajinu. Ukrajina nám vozí železo, my ji potřebujeme na své straně. Jak to vůbec vypadá tady? My tam vozíme ty zásoby, takže dobrý, ale mě teď zajímá ještě jedna věc. Tady to dávat teď nebudu. I když proč ne, že jo? Jenom o jedno, to je bordel. Tady přemýšlím, jo, tady teda přijdeme na pomoc asi sem. Přijdeme na pomoc sem, to bude nejlepší. Tady s těma. A tady. Kde mám to svoje námořnictvo? Myslím, že tady ti námořní šašci. Jsou oni nebo co? Ne. Jo, tady jsou. Všechno vypadá, že je v pořádku. Tady tak. To je hodně riskantní, co dělám. Uvidíme, co na to Američani povíjou. Jsem hodně zvědavej, co mi na to povíjou amici. Takže okupujeme teď i Japonsko, to je hodně solidní, jako okupovat Japonsko, to se ne každému povede, co si budem. A já už jsem se tak, že proti sobě válčí, jo. Mexiko proti Japonsku, teda proti Japonsku, proti Mexiku. Mexiko proti Americe, tak.
To pro Američany není dobrá zpráva, že já jsem schopný držet tady to území. To jim jako garantuju, že to nechcou, abych držel tady to území. Tohle co znamená? Ti jsou tady, ti tam budou muset zůstat, to jsou ti. Tataři. Ti fungujou teď nějak tady tak. Přemýšlíme, jestli už tam vyslat ty jednotky. Ještě ne. Dobře, uděláme to jinak. Ano. Odsaď vyšleme tady ty hansty. Semhle. A uvidíme, jak velkých úspěchů s takým vyloděním můžu dosáhnout. Se netušil, že ta Amerika bude taková šitkovní. Jsem myslel, že budou právě docela solidní ti Američani na to námořnictvo a ono hovno. Ale aspoň je krásně vidět, kdo tady vítězí. Kdo to tady bude držet pod palcem brzo? To je obrovská ztráta pro Japonce a spol. Teda Japoncům už to je jedno. Ale pro Američany je toto obří problém, že my držíme teď to Japonsko. To Japonsko nám zakazovalo se podívat dál do Pacifiku. Teď už tady ten problém nemáme. Dobrý, necháme to být. Podíváme se, jestli nějaký nový aliančník. Žádný není, škoda. Tady by to chtělo co nejrychleji naše jednotky sem vyslat. Tady se podíváme, jak to tady vypadá. Nemůžu nic zatím, dobře. Jak to vypadá s výstavbou, co stavíme? Všechno tak nějak. Jak to vypadá s dovozem? No jako jsem zvědavej. Jsem zvědavej. No a my jsme se tady dostali do nových úplně, ale do nových jako nedostatků. Aktuálně. No já jsem zvědavý, jak to tady dopadne. A kde mám ty svoje šašky? Už tam plujou. Jestli se dostanou do Havany, tak to bude nebezpečný tě. Ti Američani. Kdybych tady mohl dát nějaký svoje letouny, co mi tak napadá. Aby tady neměli tak brutální výhodu. Američani. Tady bych mohl taky dát nějaký svoje letouny. Já bych tady chtěl nějaký svoje větší letouny, ale... Helikoptéry bych mohl klidně taky. A nebo tady tyhle ty třeba. Nad Amerikou se jako začínají... Nad Amerikou se začíná svrákat, už tam ničíme přímo na jejich území. To je pro ně docela patová situace. Plus tady se za chvilku vylodí 12 divizí. No za chvilku, zase nebudu vykřikovat, tyhle, za chvilku. Ono to bude chvilku trvat. No a tady už se potkávali s Japoncema, A ti jsou schopni drtit trošku lépe, ty amíky. Už tady mám nějaký svoje jednotky, jo, už jsme tady, dobrý. Už se nebojím vlka nic. Je potřeba, aby ti Rusové se stáhli odsaď, abych já tady z toho mohl udělat nějakou reálnou frontu, normální. Teď třeba nechápu, jak ti Rusové ještě můžou existovat, ale dobře. Mám něčeho reálně jako málo. Neřekl bych. Jak to tady vypadá, jenom by mě zajímalo. Získat vliv nepotřebuju a tady taky ne. A ještě se podívám tady. Zase mi to kleslo, já se na to vyjebu. Vrhneme se na ně tady ze vším, co máme. A vytlačíme okupanty. Nebo se o to aspoň pokusím.
Jo, nevyslal jsem sem náhodou nějaký letectvo? Vyslal. Právě, že vyslal. Takže tady to podpoříme v první řadě a v druhé řadě to podpoříme asi nad Rumunskem. Ty je 3000, jo? No, tak to jsem zvědavej. Tady na tom nejsou tak dobře, tady na tom mají 500 a tady mají taky dost. Tady se pokoušíme vytlačit docela velkou přesilou, tak uvidíme. Oni tam žijou jenom kvůli tomu, že tam jsou schopni furt dotentovávat další, teď už nejsou schopni, ale... Teď už to mají blbý, teď jsme tam byli schopni je zatlačit trošku zase. A je. Tady se nám obrací situace úplně. Tady se nám úplně obrátila situace. A možná získám jako loutku i Severní Koreu. Hele, už je to tady. Aha. Korea, tak to má být. A Japonsko, tak to má být taktéž. A tady to dovážíme dál. Nedovážíme, to je chyba. Nevím, co jim chci přesně dovážet, ale... Tady to on stojí, jim dovezl 10 000 tady těch za měsíc. Tak to neudělá skoro nic dobře, nedovážet ty konvoje. Nedovážet 2000 konvojů... měsíčně. To nám to umožní podle mě dost dobře. To je ale pro ně mega špatná zpráva. To znamená, že jsme tam mohli vylodit každou chvíli. Já tam ještě pošlu tady ty. Ještě tady tak. Nemám problém vůbec. To vystat ještě tady tak a... Tady těm dám taky úkol. A to držet to tady. A nic tam moc nechce, jak vidím. A to je jedno, to nevadí. Tady to stejně brzo budu držet a brzo se vylodíme do Ameriky. Musíme... Ryba smrdí od hlavy, takže musíme začít tím nejtěžším. Tak, velkolepý útok. Který podle všeho špatně skončí. Škoda. Co ta Brazílie naše? Přitáhnu ji k sobě zase. Tady se pokusíme zbavit Američanů. Dobrá, nebudeme se jich zbavovat, já to udělám jinak. Prostě vezmu část a vyšlu ji sem. A tady je taky zničíme. Protože tady drží o nějaký důležitý město, ale se mi nelíbí. Tady už je taky zničená infrastruktura, no jasně, to zase drží u Rumunii, takže to nikdo neopravuje. Škoda, že to neukazuje ztráty v těch jednotlivých bitvách obou stran, to mě taky zajímalo. Docela dost. Protože ty musí být taky šílený. Když se na to podívám, na ztráty obecně, tak my jsme zaznamenali jenom 134 tisíc, to je nic. To je extrémně nic. Zatímco oni jako naše aliance to vyhrává zatím. Britové mají třeba 800 tisíc ztráty a taky šílenosti. A tady je odmítáme pustit dál, takže tady to moc nevymyslí, jo. A tady máme, plus tady máme ještě v záloze další letadla, tady bych je mohl vyslat se mě tak na pár do Baltu. To je dobrý nápad, to uděláme. To jsou ještě nějaký extrémně moderní plus k tomu všemu. A tady tyhle sty uděláme úplně takticky. Není tady někde blížší letiště, je, ale všichni jsou obsazený už. Tak počkat. Hop. Hop. Tak, ať je tady likvidujeme.
Tady to by je totiž mohlo začít šeredně bolet. Hele, tady to je pána konec války v té Koreji, ale už. To bych ocenil, aby se tady konečně něco začalo dít. To je zatím musíme lítat na měsíc akorát, nemůžeme řešit politiku. Akorát si jako zatím lítáme po měsíci. A za chvilku se podíváme na Mars. Military Space, to zní taky dobře. Division Attack, nice. Jakože bysme mohli dělat tohle, to by bylo šílený. To bychom taky mohli hodit, to by nám taky pomohlo. To by nám taky tady v aktuální válce pomohlo. Tyvo gohele. Rusové zase něco vymysleli. Tady jako nemá cenu se nějak moc hnát dál. Tady bych mohl zkusit velkolepý úder. A vytlačit je pryč z našeho území. A tady potom taktéž. Ale to až potom. Teď tam bude stát pro obě strany, to je teď tam úplně netentovatelný. Ani jedna tam nic nevymyslí aktuálně. Kdy tam dojede? 16. Jo, to je za chvilku. A ještě mě zajímá jedna věc. Tady to nedržíme z nějakého důvodu. A to mě přijde jako škoda. Takže. Dám nějaký lodě. Já potřebuji, aby se tady začalo něco dít. Protože když se tady ten útok povedl, tak je zraníme hodně. Tady je zkusené vytlačit zase nic, ty vole, ti nám tam dávají. Jsou tam pevně zakopaní. Teď se snažíme vytlačit odsaď. Ale reálně, tak tam si myslím, že by dopadla každá dnešní válka, ono to je vidět na Ukrajině. Ze začátku se toho děje docela dost a potom jak vykne, dojdou nejlepší věci. Topové věci už prostě nejdou ani pomalu vyrobit. To je dostatek zdrojů a všeho. A je víceméně po moderní válce. A vracíme se do druhé světové války. Protože nikdo nebude dávat miliardy a miliony, no miliardy a miliardy a miliardy za jedno letadlo. Když se podíváme na cenu druhoválečných tanků a na cenu dnešních tanků, i s inflací, tak to je neskutečné, tak to nejde porovnávat. Jak to tady dopadlo, vytlačili jsme nakonec, výborný. Takže bych měl v plánu zahájit další část mého úderu. A vytlačit je odsaď krásně. Uvidíme, jak to tady dopadne. Maďaři bránili svoji domovinu dobře, ale uvidíme, jak dlouho. Jak to tady vůbec vypadá? Hele, tady už jen to začíná docházet, ty jejich stroje. Hele, loutka. To bude Korea, že? Tak, Korea, tam budeme pokračovat tady v tom stylu. Podívám se, jestli nemůžu něco dovést z Rusku. 29, tomu to klesne, to je pičovina. 58. Tady jdem nahoru, takže aspoň něco je tady pěkný. A tady uvidím tady toto, na to jsem hodně zvědavý, jak to tady vyjde. Tady už utočíme nějakou dobu a furt nic, tak uvidíme. Tak. Den, kdy se zastaví Amerika. Američani si mysleli, jak jsou bezpečí, ale pěkný hovno. Máme lunární outpost a teď bych chtěl dát tohle sto. Jo, od nich dostávám divize, ale to nechci. To si nechceš, až si. Brzo budete moji a budu mít konečně dostatek železa dost možná. Nebo dostatek ani náhodou, ale nějaký železo mít budu.
To já to mi neříkej, když tady fakt vyhráli, tomu nemůžu uvěřit. No, no, oni mají lepší letectvo, to bude jeden z problémů možná. My se jako snažíme jim sekundovat. A teď mám furt tady ty s těmi, se kterými jsem nic neudělal ještě. Kam je poslat ale, že jo? Kam je ale poslat, protože toho místa tady je úplně na hovno, že jo? Máličko. Sem. Ale ten dolet je dobrý. Tak já jim to začnu komplikovat tu. Nad centrální Evropou. Přičemž centrální Evropa je Polsko, jen tak mimochodem. Německo, Polsko a Československo, řekněme, a Rakousko a Švýcarsko. To je centrální Evropa, ne? A to už je Balkán. Maďaři jsou Balkánci. Nové zbraně potěší. Zkusíme nějak víc podpořit tady ty. Tady už se totiž přestává bojovat. Já doufám, že od tady těch klaunů dostanu letectvo potom. Ale jak vidím, tak sem tam se ještě sestřelujeme mezi sebou. Pokud to je nějaký divný počet, 87, 109 a 100 jsou nějací Japonci. Podezřívavý. Ty má jaký, mám jaký vliv, 24, to je slabý. No, uvidíme. Kadáfi tady válčí neustále. Tady jsme to taky už tak nějak vyřešili. Teď jsme nakonec vytlačili, jo? To je solidní úspěch. Přemýšlím, že bych fakt otevřelo frontu ještě v Bělorusku. To by se totiž rozjelo na druhou, jako ta válka. A už můžu, konečně. Konečně můžu udělat tady toto a tím pádem trošku zpevnit tu frontu. Značně ji vylepšit teda, tak jsem to chtěl říct. Ale jako já se snažím jako jim sekundovat, jenže ty jich počty jsou šílený. Jim teda umírá o dost víc letadel, jak mně se mi zdá, ale... A jak jsme na tom s letectvem? Nevím, jak jsem, kolik jsem schopný jich vyrábět. A hlavně nevím, který já, Air Superiority. Jo, já jich vyrábím 28 denně, tak to je solidní. To je mega solidní. Zkontrolujeme, jak to vypadá tady. Vydoražený konvoj, za 9 dní. Dobrý. Tady plujeme dál. Je to těžká výprava tady to, ale... Naše letadla vítězí, jo, zatím, prej. Přemýšlím, že bych si zabral tady ty šašky. Jen teď nechci nic posílat. To si nechte, jí klauni. Tady pokračuje válka, takže se to někam konečně začíná hýbat, to jsem potřeboval. Takže možná dozásobujeme tady ty šašky. Potom, nebo možná teď je dozásobujeme. Proto jsem konečně potřeboval, aby se tady něco začalo dít, takže... A já jim něco dovážím. Aha. To ale nechcu. Já jsem to měl měsíčně, jak to je chytrý, ty vole. To bylo chytrý. Když jsme ve válce. A dovezeme jim teda nějakou výzbroj zase. Teď 14 000 toho máme, tak aha. Takže 4800. Co ještě, tady těch mám hodně moc, ale to jim dovážet nechci. 3000. 3000.
3000. Tady to bych jim taky mohl dovíst, třeba 10. A ještě něco, co by oni tak jako by třeba nutně potřebovali, nebo nějak tak, něco takového, to asi už nemám, ne? Tanky jim dovážet nebudu ani náhodou, to zapomenou. Tak, dobrý. Jsme tu? Zdaleka, ne. Ale tady dělají protiútok. Bych jim taky mohl protiútokovat tady. Tady jinak je to fakt na mrtvém bodě ta fronta, tady se nic dít nebude nějakou dobu. Tady se čeká, kdo vyhraje letecky, že jo. A zatím jsou na tom o dost lépe oni. No i když, ještě berem, že jsou na tom o dost lépe, jako o dost lépe zas ne. Protože naše letadla jsou brutálně moderní. Ale jako fakt brutálně. Takže jim to komplikuje život zásadně. Tady na tom se pracuje. Teď mohla tady toto nový dělostřelectvo. A je po válce tady. Vyhráli tady ti šašci. Můžu se hejbnout dál teda. Můžu se hejbnout dál. Což uděláme co nejdřív potom. Tady vlastně já když... Hele, já teď vlastně budu držet obě dvě strany. Takže já jsem... Víceméně jsem vyřešil tento problém. Tady už není co řešit. Kdy dostanou další ty body? Teda body, kdy dostanou další... Teď jsem prej měl to, jo už. Tada! A je to. Veškeré nové divize zrušíme. A díky tady tomu náloží železa, já jsem na tom teď dost lépe. A mám další ty, já už mám další tady ty, jo. Už úplně nepotřebuju, ale... Se přiznám, že už ty já nedělám vůbec lodě, jsem taky zjistil. No to může velký počet vyráběných letadel. Bych mohl zvýšit výrobu, tady to nechám už tady tak, to už stačí. A zvýšíme, markantně zvýšíme výrobu dronů. Jsem se rozhodl. A uděláme jednu důležitou věc. Zrušíme všechno tady tohle sto. Všechny doky se přestanou vyrábět, protože už je to zbytečný. Mám dostatečně dost doků na to, abych přežil. Mám prostě 900, jako co tady řeším vůbec? Co tady vůbec? Počkej, proč to dělám jako kokot? To prostě udělám jednoduše. Až někde se přestaví doky. A jinak už ne, jo? Jinak už ne, dobrý. Takže zase můžou rozjet vojenský továrny. Tak, vojenský továrny se rozjedou. A dobré. Tak, jak to vypadá tady? A, už jsme tu. Už se blížíme. A mě by zajímala jedna věc, já jsem teď obsadil, anektoval tady tyhle sty. Jednak, dát to dohromady, tady ty lodě. A druhak. Kolik jsem jim ukradl letadel? To bych bral jako totiž docela zásadní otázku, která rozhodne, nebo ne, že by to mělo nějak extra rozhodovat. Nějaký, vidím tady 1000 dronů, to je dobrý. To jsem rozhodně předtím neměl. Ale stíhačky jako takové moc teda nevidím, no, bohužel. Ale 1000 dronů není špatný. Toto vypadá, jakož to budou jejich letadla, tak jo, nějaký tady mají, no. Teď tady potřeba postavit letiště. Všude.
Tady jim mohl naházet nový letadla. Dobře, máme tady ty fantomy, sem nahodíme. A uvidíme, co to udělá. A potom začneme a potom anektujeme tady tyhle ty šašky. Z toho dostaneme strašně moc výzbroje. Oni mají hodně teda tady těch klauniát. Ale mají především teda naše letadla, jako bohužel. Tam nemůžu čekat žádný velký úspěchy, počkat. Tady probíhá teda velkolepý útok, který selhává. Jak vidíme, tak Američani byli připraveni. Američani byli připraveni, šmejdi. Škoda. Škoda. Hele, tady Nigérie za chvilku padne, to je taky pěkný. To je taky hodně pěkný. No ale jinak se stojí a nic nejsem schopný, nic ani jedna strana není schopna zvítězit. Prozatím. No, to ještě bude zajímavý, tady ta válka. To bude ještě zajímavý. Transport helikoptér 6200, solidní. 270, 133, 110. 1000 dronů, to je nejšílenější asi ty drony, no. Ale dobře, jako já už teď jsem schopnej trošku rozjet ten boj. Hlavně jako letecký boj. Takže my už začneme takhle zlikvidovat i nad Řeckem, jsem se rozhodl. Drony tam zatím vysílat nebudu. Teď jsem slyšel, že mám další lodě, nevím proč, ale jsou tu. Tady jak vidím, tak jsme nakonec zlikvidovali. Tady to taky zkusím, jak to tady vypadá. Stále se snaží, jo. No dobrá, uvidíme, co s váma ještě bude. No a tady bych to asi ukončil, tady už skoro prohráli Rusové. Tady bych to asi ukončil a v příští epizodě se možná pokusím rozjet novou frontu úplně. Protože tady tohle, tady ten útok by mohlo být solidní na to Bělorusko. My jsme obsadili část Běloruska. Protože tam jsou prozápaďáci. A jsou dokonce v EU ti prozápaďáci. Takže takhle bychom je mohli smíst. A potom by se ještě uvidělo. Takže jo, takže tady bych to ukončil. Všem děkuju za sledování. No my se uvidíme teda u dalšího videa. Takže... Tschüss.